Kapela Holokrci vystupuje na kvelských akcích pravidelně. Nejinak to bylo i 4. září po pohádkovém dni v Centrálním parku. Ten den byl ale speciální hlavně pro ně. Právě tady totiž křtili svoje úplně první a s trochou nadsázky i poslední CDčko. Dneska tady v parku křtíme desku, tak je to naše takovouhle krásnou desku. Je to naše první a zároveň poslední deska, protože jsme se s tím natrápili. Takže už nikdy nic točit nebudeme. Budeme hrát naživo, te 2 roky jsme to točili. Dobrou noc, dobrou noc. Ovečky sčítat budem bíle. Já jsem docela rád, že Marián zatoural svými kroky zpátky do kbel, kde trávil svý mládí. Nové CDčko s názvem Lodyha přišel pokřtít nealkoholickým šampaňským starosta městské části Praha 19 Pavel Žďárský. Ulice Londýna, říkám pěkně. Ulice Londýna jsou o lidech, kteří nemůžou tady být s náma, kteří z nějakého důvodu skončili na ulici, tak ulice Londýna se vám moc bohu líbí. Sám tržnicí bloumá, nálavice spává, v rovinách včerejší. CDčko, který vydali, je fakt pěkný. A protože jsem se čiští skromnosti a pokoře na něm trochu finančně podílel, tak mě pozvali, abych to pustil. Já si toho teda neskutečně vážím. Vidíš tam tu paní, táhne plný dětský kočár, ve vlasech má špínu a šaty samý cár. Nemluví, jen při zdi kráčí, vstříc vysněným lepším dnům. CDčko vzniklo s podporou teda místního úřadu kbelského Prahy 19 a spolku na Kbeli náš domov, takže tím děkujeme samozřejmě a různý jiný sponzoři nám pomohli, takže za to samozřejmě děkujem všem. Sám, a že už tě slunce nechce hřát. Zauď smutek, dej mi ruku, půjdem spolu projít Londýn. Pochopíš, že zítřek. Přejeme tý holce, ať se jí na světě líbí, ať její barvy nestrácí lesk a její sláva stoupá až do nebes. A my doufáme, že se to podaří a že to jejich CDčko vystoupá a ty naši kamarádi budou nejenom skvělí a milí, ale i slavní. Pro nás už slavní jsou.